Tak hezké ráno. Jo, dobré ráno, no tak oni to nevědí, diváci, taky můžu tam dát večer, víš, nebo tak. No dobře, no tak to nevadí, tak je uvedeme do časové souslednosti, je ráno a jedeme teda na výlet, na kafe. Ano, a jedeme hodně ráno, protože máme strach, aby se nám zase nepřehřála ta kamera. No, no a my taky. No. Tak a my taky. No a je to podobné jako minulé, já prostě nevím to téma. Takže... Jo. A já ještě teda, já jsem si to dneska, protože já už cítím, že už jsem fakt unavený, tak abychom to trošku jako odlehčili, tak já jsem připravil takovou hru, abychom se k tomu dostali, ale ještě předtím, než tím začneme, tak já bych chtěl opravdu strašně moc poděkovat, protože se nám, prostě ozýváte se nám čím dál víc a je to úplně až dojemný. Ozval se nám nějaký pán z Prahy, ze školy, z Ostravy. Z Prahy taky, ale... Z Ostravy, jestli bychom tam nepřijeli na kafe k ním, takže přijedem a je to úplně úžasný. Máme z toho hroznou radost. A taky Martina si zažila asi před 3 týdnama, viď, takový youtuberský zážitek. My jsme jeli na kafe do Nového Města, vystoupili jsme z auta a tam byly dvě... Moje bývalé studentky. A oni nás viděli a hnedka, my vás... Sledujeme. My vás sledujeme. Takže my už jsme úplně jak ty youtubeři, jako opravdu. Dobře, no. Takže to jsme vám chtěli moc poděkovat. No a tak teďka teda, já nevím, jestli mi to vyjde, tak no, když tak to přetočíme. Jsem si to složitě připravoval, abych to nepřekombinoval. Tak, Martino, představ si, že se třeba díváš na film, nebo seš v kině, no. Jo? A teď najednou už jedou ty titulky, jo? No. A teď klíčové slovo, a ty mi řekneš, co se ti vybaví, jo? No jasně. Režie? Kotěnočkin. Tak. Pavel Hodál totiž dával na Twitter takový příspěvek tenhle týden, že někde jako použil slovo režie, nebo slovo režie Kotěnočkin, který my používáme snad denně. No. A že to ty lidi vůbec nedali, že vůbec nikdo nevěděl, o čem mluví. Nezná jen počkej zajíci, že jo, to tak je jenom, jako kultovní. Jo, je to přesně tak, no, to je jako jen počkej zajíci, kdyby to teda někdo neznal, jako třeba Baruš nebo takovýhle ty mladí lidi. Ale on to není tím, že jsou, já jsem rozkecen, nevím, ale to není tím, že jsou jakoby mladí, ale že ten jejich svět byl už trošku jiný. Trošku jiný. Jo, že prostě my jsme všichni šli do kina na jen počkej a... Já jsem na to nešla do kina, sledovala jsem to s dětma, ale bylo to prostě, no, měla jasně. Jsem to ráda, Králíček, no, a ten vlk, že jo, a tohle, no. Prostě jako, jo. No a tak já můžu říct něco i z našeho jako života teda, jakože... No, to se děsím. Soukromýho, ne, tak je to takový jako, nechci říct intimní, ale prostě... Já jsem Pavlovi tam jenom napsal obecně, že my to používáme denně, a protože já totiž ti někdy říkám kotěnočko, že jo. A to vzniklo tak, že abych ti neříkal pořád jenom kotě, tak ti říkám kotěnočko. A to vymyslel Jirka Vít, když jsme byli asi ve 4. třídě, když jsme se na ten jen počkej koukali a on říkal, prosím tě, nevíš, co to jsou ty kotěnočky? A my jsme si mysleli, že jsou to nějaký kočky, víš? Jo. No, takže... Takže kotěnočky. No, a teď chtěl, abych se teda dostal k tomu tématu. Tak já jsem tam tomu Pavlovi Hodálovýmu, který ho teda moc zdravím, a ještě o něm dneska budu mluvit, když to stihnem, tak jsem mu tam napsal, ať si z toho nic nedělá, že mně se stala podobná věc. Já jsem z Baruš natáčel video, jo, a teďka to video, prostě nějak, jsme to museli jet znova, jo, a tak já jsem chtěl být za vtipnýho a říkám, my jsme v TB 27 podfetí a nic. Nic. Cože? Jako? Co? A já říkám, ale nic, to je z takového filmu Básnici, jo? A už jsem věděl, že to je špatný, takže... No je... já bych ti řekla, že k tomuhle pro mě bylo nejhorší, že když byla ta distanční výuka, tak člověk to se snažil odlehčit, jo. A při té výuce a teď prostě takový ty věci, něco a ticho. Nikdo nereagoval. Jo. A když to člověk udělal, já nevím, po druhý, po třetí, tak už dál se nesnažil, protože to bylo strašně deprimující. Jo, jako ono to bylo jedna, která prostě v té prezenční, když něco člověk řekne, nějaký vtípek, tak přece jen někdo zareaguje, třeba s určitou setrvačností, ale zareaguje a tady teda nic. No. A to nebylo jako ojedinělý. Takže člověk pak už jel jen jak dráha, jo, že to To je fakt, no.
Je, a to já jsem teda vůbec nechtěl být takhle smutný na začátku. A já jsem, ty jsi měl teďka v půlce cesty vlastně, těch asociací, ty hry, aby jsme se dostali k tomu tématu. Ale máš pravdu, já teda tak ještě jednu věc řeknu, zase až to trošku odlehčím. Já často zase dělám jinou věc, že já tyhle ty forky dělám pořád. A jak bych to řekl? Já je dělám, abych bavil sám sebe. Já ani nečekám, že se někdo chytne. Ale tak přece jen jako... Tak jsem měl třeba v Liberci ten webinář a tam jsem ukazoval, myslím, OrgPad. No. Nebo něco takové, jako aplikace, tam šly řezy písma, jo. No. A teďka říkám, můžete mít kurzivu, můžete mít, a tady můžete mít tučný, nebo nějakého jiného zpěváka. A automaticky jsem si říkal, nikdo se nezasměje. A jedna paní se tam začala strašně smát na vás. A to bylo hrozně fajn. No, no to je jako taková, já nevím, no, prostě vzpruha, když to někdo reaguje. Jo. No a takže ta Baruš a básníci. Jo. No. A teď počkej, já jsem si to připravil celou půl noc. O půl noc jsem se vzbudil, jsem to připravil dneska. A to jsi mi říkal, že jsi spal dobře, no. No. Ty básníci, víš, co já mám na nich taky rád? Takový citát. A nevím, který to je díl, a tam je, že na každém konci je hezké, že něco nového začíná. Ano. Tak, a to je moje téma dnešní. Jo. Protože já jsem totiž vymyslel něco, víš? Mhm. Takže co skončilo, abys mohl mít nový začátek? Ne, to jako skončilo... No skončila distanční výuka. Skončila distanční výuka. Aspoň na chvíli. Jo. A skončila i moje trpělivost v některých věcech, jo. Když jsem si četl teďka noviny a díval jsem se na televizi a tak. Ale to o tom já nechci mluvit, Chceš být pozitivní. Jo. A já jsem si právě řekl, tyjo, přestaň sám sobě jen furt nadat. Přestaň z toho být zklamaný a začni proti tomu něco dělat. Jo. No, takže jsi udělal profil. A tak já jsem si říkal, tyjo, tak co já bych mohl tak dělat? A pak jsem myslel hodně na ty učitele, kteří jsou fakt už podle mě unavený. Jo. No ty toho mají plný denty. Mají toho plný zuby a říkal jsem si, vždyť ty učitele, z čeho oni jsou vlastně nejvíc unavený. A řekl jsem si, oni jsou vlastně unavený z toho, co mně je daný, řekl bych, geneticky. A je to pro mě naprosto přirozený. A nikdy mě nenapadlo o tom uvažovat, že to někomu může takhle unavit. A to je právě neustálý začínání nových věcí. Ale já jako naprosto chápu, že oni toho mají plný zuby. No jasně. A tak jsem si říkal, že, já nevím, jestli ta linka je tak chytrá, jako, nebo aby to... Tvoje, vždycky. Jo, vždycky, dobře. To jako. A tak jsem si říkal, a byl jsem jako takhle, o mně se ví, já nebudu tady nějak pokrytecky říkat, že to není, o mně se ví, že já nemám rád ty soutěže různý, jakýkoliv soutěž, já nejsem soutěživý. No, to já taky to se ráda. Prostě ví, ty to taky nemáš ráda, my nejsme soutěživí, no. A já jsem si řekl, že teda... Začnu dvě věci, jo. Za prvé, že... Teď já nevím, kam mám. Jo, dobrý. Za prvé, že teda, když mě štvou ty noviny a tak, takže začnu sám u sebe. A objevil jsem, že na internetu je prostě takový portál, tam se může obyčejný učitel zaregistrovat. Nebo nemusí to být ani učitel, může to být nějaký odborník. Prostě je to pro odborníky, což všichni učitelé jsou. A myslím, ale opravdický odborníci, ne podle ty novely, no, je tak krásně, teďka není, myslím, schválená, takže prostě bez legrace, vážně, to myslím úplně vážně, bez nějakých srand, může se tam učitel zaregistrovat. A novináři potom, když hledají nějaký téma, tak si tam dají třeba, já nevím, rozvoj motorického něčeho, no, nebo já nevím, revize informatiky. Hybridní výuka. Jo. A vyjedou tam učitelé, kteří prostě se tím třeba nějak zabývají, nebo se k tomu chtějí vyjádřit. A takže se zaregistroval. A tak jsem si řekl, tak prostě přestanu nadávat a zaregistruji se tam. Dobře. A mě úplně, a věděl jsem si, že prostě jako nejtěžší je začít vždycky všude, ve všem je nejtěžší začít. No tak představ si, že mě normálně začali psát lidi, že to je dobrý, že z toho mají radost, že se tam to registrovat taky. A mě to no, prostě, tak to je super. No a mě to přišlo úplně super. No, a teď ta druhá věc. Já jsem si říkal, že s těma soutěžima to udělám podobně. No. Že když jsem tak chytrej a kritizuju je a nemám je rád, tak se zaregistruji, budeš soutěžit? Ne. Takže si vymyslím svůj vlastní soutěž. Jo, tak. Aby když něco kritizuju, tak abych prostě... A ty to nekritizuješ, no, ty to nebo, prostě nemáš rád. No, já to i kritizuju, jako, ale prostě nechci být nějaký nenávistný, ale já to vůbec nemám rád soutěžení. No. A
tak jsem si říkal, tak si založím vlastní soutěž. A říkal jsem si, v čem já jsem nejlepší. Na všem. No, tak... Na všem, co děláš. To právě, že vůbec ne, no. No, tak v čem? Ono to ani v té komunikaci s těma novinářema, já tak furt nějak doufám, že strhnu lavinu ostatních lidí a že ty lidi... Že jako nebudeš sám, jo? Že tam nebudu sám, že ty lidi budou odpovídat, protože je spoustu lidí, jako je třeba paní Bartová, který mají úžasný názory. A víš, kam jeden? Nevím, to je jedno, navigace ukazuje. A jo, to je do blbě. Tak, nevadí, no. Právě se ptám. Říkají Radečák. Ano. No, tak. A teďka teda já jsem nejlepší v začínání. Jo. To je to hezky. Hezky jako. Já si myslím, že já bych dokonce mohl být mistr světa v začínání. No tak jako. Už ne tak jako v nějakým tom průběžným a už vůbec ne v dokončování. Jo, ale já jsem takovej ten začínač, jo, a strhávač. Či z čeho to bylo, z jakého filmu, že je to někdo, nebyl začínač, ale taky něco jako, tam byla taková fráza hezká. Myslíš ten vítací typ, nebo? Jo. No, to je z Vratných lahví, že jo? Jenže aby mohly být vítání, musí být loučení. No a jsme u našeho dnešního tématu. No jasně. Jo, no a tak já jsem si říkal, já jsem fakt nejlepší v začínání, protože mě třeba... Prostě shodou okolností, dneska jdem na kafe do kavárny, která dřív nebyla kavárna. Bylo to papírnictví. A tu kavárnu si založil učitel nějaký. No, taky začal znovu. A taky začal úplně znovu. No, ale jako když si vezmeš, kolikrát začínal, to zase není tak strašný. Jako. Moc krát. A vem si, kolikrát jsem odcházel docela i bych řekl z vrcholu. Jako, nebo rozhodně jsem z některých týmů jsem odcházel jako nejlepší člen. Nejseš soutěživý přece. No to ne, ale jsou nějaký objektivní ukazatele, třeba vědecký výkon, jako ten prostě je nebo není, že? Takže to je jedno, jo? A když jsem třeba začal učit, já nevím, na Zálabí nebo tak, ale to je jedno. Prostě obecně to mám v krvi. A to začínání. To začínání, protože můj děda, ten neustále někde začínal, pořád. Tonda, že jo? Ten, jsem taky na to teďka myslel, jo? Nedávno, jako. Kolikrát on vlastně začínal a on vlastně byl nejdřív... taky třeba zootechnik, že jo? No to já jo, já vím, že ty to víš, kamarádi se mě na to ptají, tak jsem to... A původně jsme tohle pořád točili pro kamarády, tak ať taky i pro ty kamarády něco řekne. Jo. Tak ale zase taky si myslím, že za Tonda za ten život jako neměl tolik začát. No ale tak byly myslím, to... Jo? No tak byly to takový, bych řekl, veletoče. No. Veletoče jo, ale no, jako, že by měl tolik začátku, jako, jo? Nevím, no. Abych to tady asi nerozebíral. Ale to je jedno. No a tak jsem si říkal, že prostě ty učitelé teďka museli ve spoustě věcí začínat jako znova. Začínat znova. Začínat od nuly. Začínat od nuly. A že jim vlastně jako mi nikdo nepomohl. A že třeba jim třeba pak i pomohla, nevím, třeba i ministerstvo dalo nějakou metodiku nebo tak, ale až jakoby potom. Ale že ten ale ne, začátek ne. byl na nich. No. Jo? No. A tak jsem si říkal, kdo je ještě větší machr než já v začínání. A ve školství. A když to je teda ta učitelská soutěž, tak pro. A tak jsem si říkal, že největší začínač, co já znám na světě, tak je pan ředitel Zimčík. Který teda, začínač. No, nebo já nevím, jak to říct, ale prostě spoustu věcí rozjel a ten jeho příběh je strašně zajímavý. Mimo jiné třeba zakladal občanský fórum, že jo. Ale to je jedno, já nechci teďka za něj mluvit, nebo to, jenom jsem si říkal, že jestli se má konat soutěž v začínání. Soutěž, jo. No, já jsem myslel, že by to bylo mistrovství republiky, jo. Já bych dal ty diplomy, byl bych jako v té komisi a... No, ty bys dal diplomy, jo. No, a v Kanvě bych je udělal, no. Já jsem myslel, že bys tam počítal, kdo má kolik diplomů. Ne, to právě že ne, to právě že... A prostě bylo by mistrovství republiky v začínání. Bylo by to pro učitele. A myslíš, jako kdo by měl ten pozitivní začátek, tak by... Jo, anebo prostě pro lidi, kteří by se nebáli začít, jo? Kteří se nebojí začít, jako třeba... To myslíš zabalit to a začít třeba novou práci, nebo jo, přesně, dělat úplně něco jiného? Prosím tě, ještě jenom řeknu, to mistrovství se bude konat v Březoví. Jasno, kde jinde. A prostě, oni to ještě nevědí, ale já myslím, že takovou věc nemůžu odmítnout, jo? A že to je prostě geniální nápad. Takže mistrovství republiky v začínání, bude to pro všechny učitele a já si myslím, že ty
teď, aby to nevyznělo nějak jako negentlemansky, nebo... No. Ale ty jsi taky mockrát začínala, jo? No. A nechci... Sice třeba v rámci jedné práce, ale jo, no. No jasně, no. A máš... Ono stačí, když učitel začne učit nový předmět, jo? Tak, anebo když třeba, já nevím, začne učit v nějaký třídě, která je problémová. No. Jo. Nebo prostě... kolikrát třeba i začneš pod nějakým jiným šéfem třeba, nebo tak, no. Nebo na univerzitě dostaneš nějakou funkci, no. Jo. Tak, teďka musíme přerušit, protože jede... Sanitka. Jede sanitka. Tak. Takže, jako já si myslím, že ty máš s začínáním taky ohromné zkušenosti. Sice jsem teda jako jen ve dvou pracech, jako u dvou zaměstnavatelů, ale jako po celou svou pracovní, nemůžu říct kariéru, ale od té doby, co jsem skončila školu, ale mezi tím jsem vystřídala další, nebo k tomu jsem vystřídala další a ty šéfové se měnili a tak dále. Jo? No a měla spoustu věcí, které jsi musela v životě jako obrečet a začít znova. Jo. A takže... To jo, no. Já to si vzpomínám. No. No. Takže i to, sem patří i to, že třeba se něco nepovede a musíš to prostě... Musíš se jet znova, překousnout, no. Začít prostě znova. Udělat něco. Jo. No. A myslím si, že to je kolikrát stokrát těžší začít po nějakém neúspěchu. Jako, jo, než když vlastně nevíš, do čeho jdeš a jenom se bojíš, že třeba... Já nevím, já jsem mockrát třeba odcházel, to já vlastně vůbec nevím, jestli ty jsi někdy dávala výpověď. Nedávala, víš? No, dávala jo. Vlastně, protože když jsem končila v Třebechovicích, jo. Tak to bylo takový, že jo, byla jsem na mateřský, ale dávala jsem, jako dohodli jsme se, že jo, nějak, jo. To bylo ještě, no, to bylo někdy. Ale to 90. Jsi šla na mateřskou. Ne. Já jsem se z mateřský jsem se nevrátila do Třebechovic, jo. A, tak, chápu. No. No a já prostě jsem si říkal, že to jako, já jsem mockrát třeba výpověď dával, že jo. A, ano, to si pamatuju, skoro během 24 hodin. A, no a prostě jako vím, jaký to je, když člověk třeba, já vždycky předám třeba k rozvodu nebo k něčemu takovým, jako že si říkáš, a mám to udělat, nemám to. A no co, tak to je šílený boj, že jo. Jo, to a to vůbec. Není vážně jednoduchý, jo. A rozhodnout se, buď do toho pokračovat, je to vlastně nový začátek, jo, že to je jedno, jestli, ale když si člověk řekne ne, já to už stojím, tak stejně začíná jakoby znova, že jo, aby... No a já prostě si myslím, že ty učitelé si vlastně tímhle nuceně všichni prošli. Všichni ty, kteří se neučili online prostě, a vlastně už máme za sebou víc než rok, protože jako najednou někdo nebo něco úplně zničilo ty stávající, řekněme, podmínky. A já si dobře pamatuju, ono dneska už se o tom nemluví, ale nebo tolik se o tom už nemluví, ale kolik těch učitelů bylo úplně jakoby zoufalých a chtěli to vzdát a chtěli dát výpovědi. Jo. No jo, to jo. Jako já vím, kolik jenom mě volalo lidí, jako, nebo kolik já jsem musel jako pomáhat různě známých a tak dále. Prosím tě, řekni jí, ať to nevzdává, že to zvládne a tak dále. Takže mistrovství republiky začíná a prostě ještě to s tou Březovou nemám úplně domluvený. Takže já bych si dovolil nultý ročník udělat tak, že ho právě teďka vyhlašuju distančně a my dva se tady objektivně dohodneme, no. Jako dvoučlenná porota. My budeme teda porota, jo? Ty nás pasuješ do role poroty, no. Ano. Pořád si myslím, že je to objektivnější než třeba jiný grantový soutěže. A, no to já si myslím taky. A nebuďme jistí. V řadě věcí se shodneme, no, a ne, no, že no. Každý posudek bude no. Jiný. No, pokračuj. A, no jasně. No. Centrum. A centrum. No, Zentrum. Jo. Ne? Asi, já nevím, jo. No a takže prostě máme tady dvoučlennou porotu a já demokraticky teď vyhlašuju, že vítězem se stávají všichni učitelé, kteří letos prostě fakt si přežili. Žáli na dno, jo. A to je celý.
Já myslím, že o tom není potřeba. A jestli se to bude, protože takhle, ono v Březově ještě není to hřiště. No, tak, tak proto je ten nultej roční. No, takže já jsem dělal distančně, prostě teďka jsem vás vyocenil a vy byste nás taky měli ocenit. Distančně. Jak říkáme my youtubeři, like is like. My nekončíme. Nebo zatím nekončíme. Já nevím, co ta kamera nám přinese, jestli to bude v létě takhle pokračovat nebo tak ne. To budeš, no, tak se jí to nebude zdát, že jo? Ale my končit nechceme, když nám píšete takhle hezký věci. Takže já vám za to moc děkuju a nebojte se začínat. Nebojte se, nulté mistrovství je za námi. Jste dobrý, je před námi první ročník, jste skvělý. Jste skvělý, vyhráli jste to, jo. A první cena je... No, rozhovor s tebou, ne? První cena je, že se můžete podívat. Jet s náma na kafe. Jo, že, jasně, že s náma můžete jet na kafe. Takže jo. Ostrava je jasná, Praha taky. Já už jsem to už zapomněl, ale jako moc vám děkujeme, moc se na vás těším. A fakt není problém, abychom někam přijeli, protože až budeme mít těch 1000 odběratelů, tak, nebo když je budeme mít, když, no. Tak bude možné vysílat naživo to kafe. A na to já se teda jako hrozně bych si to chtěl vyzkoušet. Takže... Takže hezký zbytek neděle, nebo víkendu. No, já to tam dám co nejdřív, no. Tak jo, mějte se hezky. Mějte se hezky, naschranou. Naschle.